Devátý díl dokumentu nás zavede do obce Milavče, malebného městečka na Domažlicku, s přibližně 590 obyvateli. Dnešní den se navždy zapíše černým písmem do paměti nejen místním obyvatelům, ale také mnoha železničářům. Krajinu zalévají paprsky ranního slunce a nikdo z obyvatel nemá nejmenší tušení, že zanedlouho dojde k tragické srážce vlaků, jen pár desítek metrů od jejich domovů. Celý příběh začíná ve 4 hodiny a 44 minut ráno, kdy expres číslo 351 odjíždí z Mnichova na 433 km dlouhou cestu do Prahy, kam by měl dorazit v 10 hodin a 21 minut. V čele vlaku je lokomotiva 223 066 2, typové řady Siemens ER20. Vyrobena byla v roce 2007 pro firmu Alpha Trains Belgium, která od tohoto roku začala lokomotivu dlouhodobě pronajímat společnosti D. Lenderbahn. Tento stav zůstal nezměněn až do osudného srpnového dne v roce 2021. Za lokomotivou jsou řazeny 2 vozy Českých drah a 2 vozy německé společnosti Vogtalbahn. Pět hodin 54 minut. Strojvedoucí Rudolf Klout nastupuje po odpočinku na drážní ubytovně ve stanici Schwandorf na druhou část dělené směny. 6 hodin 46 minut. Do stanice Schwandorf přijíždí expres 351. Strojvedoucí se podle plánu na lokomotivě vystřídají. 6 hodin 53 minut. Ze stanice Plzeň vyjíždí osobní vlak číslo 7406, mířící do Domažlic. Strojvedoucím je toho dne František Kubát. On i strojvedoucí expresu Rudolf Klout jsou mezi svými kolegy uznávaní jako velmi dobří strojvedoucí a profesionálové. 6 hodin 54 minut. Jen minutu po odjezdu osobního vlaku ze své výchozí stanice odjíždí ze Schwandorfu i expres 351. Nyní se v dějové linii přesuneme k událostem poslední hodiny před nehodou. 7 hodin 59 minut. Expres 351 přijíždí do železniční stanice Domažlice. Dispoziční výpravčí předává strojvedoucímu písemný rozkaz, ze kterého je strojvedoucí zpraven o úsecích se zavedenou pomalou jízdou. Výpravčí dále informuje strojvedoucího o zpoždění protijedoucího expresu 362 a tím i změně místa křižování. 8 hodin 1 minuta. Expres je vypraven ze stanice Domažlice, osobní vlak tou dobou odjíždí ze stanice Blížejov. Výpravčí staví vlakovou cestu ve výhybně Radonice. Expres má zatím povolen vjezd na první staniční kolej. Protijedoucí osobní vlak má postaven vjezd na kolej číslo 2. Expres má nyní na předvěsti návěst volno, na opakovací předvěsti volno, na vjezdovém návěstidle návěst výstraha a na odjezdovém návěstidle návěst stůj. Osobní vlak má na předvěsti návěst očekávejte rychlost 40 km za hodinu. Na vjezdovém návěstidle, doplněným indikátorem s číslem 5, má návěst rychlost 50 km za hodinu a výstraha. Toto návěstidlo se kvůli krátké vzdálenosti od Radonic nachází již v úrovni nástupiště zastávky Milavče, kde osobní vlak v 8 hodin, 5 minut a 52 vteřin zastavuje. Jen 18 vteřin předtím projíždí expres okolo předvěsti s návěstí volno, rychlostí 67 km za hodinu. 8 hodin, 5 minut, 54 sekund. Expres projíždí okolo opakovací předvěsti s návěstí volno, rychlostí 75 km za hodinu. 8 hodin, 6 minut a 8 vteřin. Expres projíždí okolo vjezdového návěstidla s návěstí výstraha, rychlostí 79 km za hodinu. Místo brzdění projíždí výhybnou Radonice maximální povolenou traťovou rychlostí, která je zde 80 km za hodinu. 8 hodin, 6 minut, 29 vteřin. Osobní vlak odjíždí ze zastávky Milavče, přičemž míjí vjezdové návěstidlo, kterému tou dobou ještě povoluje vjezd do Radonic. 8 hodin, 6 minut, 42 vteřin.
Expres projíždí kilometrem 161,885, místem, ze kterého již bylo zřetelně viditelné odjezdové návěstidlo. 8 hodin, 6 minut, 52 vteřin. Osobní vlak právě dosáhl povolené rychlosti 50 km za hodinu. 8 hodin, 6 minut, 53 vteřin. Expres projíždí v kilometru 161,638 okolo odjezdového návěstidla s návěstí Stůj, rychlostí 79 km za hodinu. 8 hodin, 6 minut, 54 vteřin. Strojvedoucí osobního vlaku v nepřehledném oblouku těsně před výhybkou do Radonic spatří rozjetý vlak, který se řítí do jeho jízdní cesty. Okamžitě aktivuje rychlobrzdu, stejně jako strojvedoucí expresu. Je však příliš pozdě. Vlaky od sebe nyní dělí jen necelých 120 metrů. Expresu se podaří zpomalit na 77 km za hodinu, osobnímu vlaku na 40. V 8 hodin, 6 minut a 57 vteřin přichází obrovská rána, když dojde k tragickému střetu obou vlaků. Síla nárazu zcela zdemolovala čelní stanoviště obou vlaků v délce několika metrů. U expresu došlo k silnému poškození vozu za lokomotivou a vykolejení obou vlaků. Těžší expresní vlak svou setrvačností dotlačil osobní vlak o 81 metrů od místa srážky, než se oba vlaky nakonec zastavily. Ve chvíli srážky bylo čelo osobního vlaku na prvním metru výměnové části výhybky číslo 1. Člověk se těžko ubrání myšlence, že chybělo tak strašně málo. Stačil by 10vteřinový náskok osobního vlaku či zpoždění expresu a všechno mohlo být úplně jinak. Když na místo dorazí záchranné týmy, okamžitě začnou pomáhat zraněným lidem. V blízkém kulturním domě je zřízena provizorní ošetřovna lehce raněných, těžce zranění lidé se musí primárně ošetřit přímo ve vlaku. Posléze jej opatrně dostat z vlaku a odvést do nemocnice. Hasiči se rovněž snaží vyprostit těla obou strojvedoucích. Za použití těžké techniky se k nim snaží dostat. Některé zdroje uvádějí, že strojvedoucí expresu, Rudolf Klout, byl nejprve pohřešovaný a spekulovalo se, že nehodu možná přežil. Nakonec však byla nalezena těla obou strojvedoucích. Bohužel, kvůli rozsahu destrukce, neměli nejmenší šanci srážku přežít. Později svým zraněním v nemocnici podlehla jedna ze zraněných cestujících z osobního vlaku. Jednalo se o 47letou ženu. Vyšetřovací zpráva dále uvádí, že s přihlédnutím k reakční době člověka 1 až 2 sekundy a času od zadání do náběhu rychločinného brždění si strojvedoucí expresu svou chybu uvědomil, ještě než minul odjezdové návěstidlo. Reagoval tedy ještě na návěst Stůj a nikoliv až na blížící se vlak. Svou chybu si podle vyšetřovací zprávy uvědomil, když bylo čelo vlaku asi 14 metrů před návěstidlem. Při rychlosti 79 km za hodinu se však nedalo už udělat nic, co by neštěstí zabránilo. Nebyla zjištěna přítomnost žádných návykových látek ani zdravotní indispozice. Co se tehdy na stanovišti lokomotivy Expressu 351 stalo, když strojvedoucí z více jak 12 lety praxe nereagoval na návěst vjezdového návěstidla snížením rychlosti? A proč si až tak pozdě všiml návěsti Stůj na odjezdovém návěstidle? To zůstane asi navždy velkou záhadou. Jisté je jen to, že tato trať ve své době neměla ani přenos kódu na lokomotivu, kde by strojvedoucí viděl na návěstním opakovači, jaká bude následující návěst.
Zde, jako i na mnohých dnešních tratích, spočívá veškerá bezpečnost na pouhém potvrzování bdělosti strojvedoucího v intervalu zhruba 5 sekund. Pohyb vlaku i případná nutnost snižování rychlosti je pouze na strojvedoucím. Naštěstí takových tratí již ubývá a zanedlouho spoustu tratí pokryje evropský zabezpečovač ETCS. Onoho osudného dne se strojvedoucí při průjezdu obloukem mohli vidět maximálně na 118 metrů, kdy se ani přes pohotovou reakci a zavedení rychlobrzdy nedalo srážce zabránit. Na útěk ze stanoviště měli sotva pár vteřin. Systém ETCS by toho dne nejenže umožnil vidět volnost tratě několik kilometrů před vlakem na displeji, ale téměř s jistotou by nehodě i zabránil. Bilance neštěstí je děsivá. Zemřeli strojvedoucí obou vlaků a 1 cestující. Na místě bylo 64 zraněných, včetně vlakového personálu. Celková škoda se vyšplhala na 178 074 800 korun. Při nehodě byla zničena lokomotiva ER20. 2 vozy Českých drah byly později sešrotovány. Vážně poškozena byla i motorová jednotka 844 006. Jejíž první část byla sešrotována a druhá část byla odstavena do zálohy. Lokomotiva ER20 byla později odtažena do Domažlic. O jejím dalším osudu nejsou dostupné informace. 4. srpen 2021 zůstane již nesmazatelně v paměti rodinám obětí i všem zúčastněným záchranářům, hasičům, vyšetřovatelům i svědkům této tragické nehody. Nehodu dnes připomíná pomník na zastávce Milavče, který byl financován kolegy obou strojvedoucích. Je tichou vzpomínkou nejen na dobré kamarády, ale i mementem, jak zodpovědná je práce každého mašinfíry a jak málo někdy stačí, aby došlo k tragédii.